Logické úlohy, cvičení 2, přečteme si zadání. Určete, který prvek následuje v logické řadě? Tak, tyto tři kruhy s tečkami by měly být v nějaké logické řadě. Takže, jestli ta řada má být opravdu logická, tak další prvek musí být opět kruh. Nemůže to být čtverec. Takže určitě si nevyberu možnost 4. Tak, ale teď musím. Zauvažovat, jakou logickou řadu nám dávají tyto tečky. Takže tady je jedna, tady jsou dvě, tady jsou čtyři. Já když jednu přičtu ještě jednou, tak dostávám dvě a dostávám se sem. Když ty dvě znovu přičtu, tak to se rovná čtyři a to se potom dostávám sem. Takže já kdybych teoreticky. Přičetli ještě jednou čtyři, ještě to zdvojnásob, rovná se osm. Je tady něco takového? Ano, je. Je tady možnost A. Vyberu, zkusím. Dává to logiku. Vždycky ten samý počet ještě jednou přečtu a dostávám počet teček v následujícím kruhu. To je logické. Je to tak? Je to tak. Šikovné. Tak jedeme dál. Tak, co má tady to za logiku? No, Tady je docela zajímavé. Tady je trojúhelník a tady je také trojúhelník, tady je čtverec a tady je také čtverec. Tady je trojúhelník ve čtverci a tady je čtverec v trojúhelníku. A tady je ten kruh, jako kdyby sem vůbec nepatřil. Čili možná, že tady by měla vzniknout také taková dvojice, kdyby když je tady obdélník v kruhu, tak kdyby tam byl kruh v obdélníku. Mám tady nějakou takovou možnost? Obdélník a měm mě je kruh. Je to tak? No je to tak. Takže tady to byla zase taková logika těch sousedních prvků. Tady byl Trojúhelník ve čtverci a tady to bylo obráceně, takže tady jsem musel vybrat něco podobného. Taky zajímavé.